Tak se jdem se projít. Jo, vydrž, jo. Vydrž. Čekám, jestli ještě nevstanovím. Čum na to. Hej, ty co je? Ty kdo posprejoval? Co? Píču Vagos. Aha, já myslím Balas. Já jsem to posprejoval zpátky, ale. Yes. A ještě jednou vlevo nám posprejovali zvrch. Tak nejdeme autem, vole. Jak bychom mohli s dvouma autama se projet. Tak jdem. Nezapra. Dvouma nebo třema autama bych vzal a jdem. Dobrá. Zmrde. Mrdko si to hej Gumo, nechceš jít s náma? Ať jdem ve čtyřech? Nejdeš sám? Ve čtyřech. No. Hej, poslouchejte, pičo. Ty jsou better, a nebo nezajdeme no. Koupit nějaký lowridery. Máme, vole, 420 tisíc. Můžem, můžem, no. Máme 420 tisíc, vole. Tak pojďte. No počkej, tak aj vem. Sedí do auta, ne? Už jsem mu hodil klíče do kapsy. Pojďte ho. Proč děláš, pičo? Proč máš fakturu v kastlíku? Nevím, vole, neplatím. Ujni kokot. Duru. Že zás mi to odřel kokot. A bek? Pičo, mě říkáš, že ti ho nebo, ne to, neodřu. Pičo, vole, mi se to odřel strašně, co mohl pro mě zajet, vole, nemusím jít až sem. Jak já dělám sračky, pičo? Ne, asi, pičo, furt děláš sračky. Ravni ho, dělej, piti ho. Škoda. Baha, ramuje tě, opakuj. Hlavně tě nepředjede. Se neboj. Neumí řídit. Já nemám řidičák. Jo, tak no. Já. Takže možná jo. Jdeme. Dobrý, co se bože popojili ještě. Ty pičo, já to jebu. Ty pičo. Už zastavuje, zaparkuju, ne? Parkuju prostřed, vole. Vy budete to okamžitě za tím schovat, vole, že budeme kopat. Koupil, ale řekni mi, proč v růžový. Cože? Ty pičo, tak to ti zajebalo. Ukaz, co ti jebe všechno v růžové? Tak tebe jebe, vole. No nic, jak jdem. Jak ty tohle? Ty jsi hotovo tohle, vole. Pohoda. Já jsem 50. Yes. Vyňu dobře. Já jsem uklidní pičo, rád by mafián pičo v Argentu. Mafia nebo štátka. Frajer pičo přijel s jedním autem, pičo, myš tady tu níme desátý. Pičo, bez tak to jsou zedníci, vole. To poznám, vole. Frajer ne, pičo, Argento. Dobrej. Ty pičo, on to nahulil. No tak to jsem neviděl tohle. To je pičo, to doufám, že to bylo. Prostě, poskej, odjíždí a nahulí to do zdi. Ty pičo. Černý sklo, černá barva, klasika. Starter pack. I talibáci dojeli. Ještě zmrzlinu si k tomu dejte. Jak ti vědu tleska. Jebnu ty šátek na hlavu, aby všetci věděli, no jo. Drž piču, máš srdíčko vidět, vole, aby tě měl kam trefit, blbečku jeden. Jebnu ty šátek na hlavu, však aby věděli, no jo. Píču drsnej, vole, máš boty pičo, vole, z Walmartu, vole, a děláš tej frajera, blbečku jeden. Walmartu, no jo. Co zpamatuju, vole, zedníku pojebanej. Zedníku, no jo. Frajer pičo dostal firmní auto, ne, pičo, machruje. Pičo dělá tamhle za poklad, no, dělá frajera. Počívaj, to se ubíjí, oči mám offside. To normálně, ty. Tak to nekomentuj, ne, ty dement. Aaaa, to pičo jsou jak klaudi. Ty pičo to nesralo, tak to nekomentuje, ty teďku. Tak se ti směju, ty debile, tupej. Nesklou nebo matnou. Nevím, ať chalani vyberu. Počkáme se na něj, pokropíme. Asi matnou, matnou. Pojďte. Už to má takové ještě hotový. Aspoň zasmat se umíš. Poslouchej, musíme jít ven, pičo, protože IQ mi tady padá, jak je poslouchám. Máte zbraň? Máš zbraň? Yes. Šeptej, šeptej. Jo jo. Tak je pokropíme, piču se, volen. Yes, ale musíte vzít ty auta, vole, aby jsme mohli odjet. Sedneme do auta, počkáme. Dobrá. Yes. A nebo když jako jdete tady v tomhle, víš co, jdete tady v tomhle, pokropíte, ve čtyře. Krop to, krop to. Ne, pičo! Pastulky, pičo! Za náma, za náma. Furt za náma. Kropte. Krop, krop. Kropíte? Jsem na to, pičo. Stali ho, za náma, pokropte ho.
Určitě, to si jistý. Jo, pokrobo, krobo, krobo. Dobrý, Magumu, dobrý, dobrý, shot, stop. Píči další. To jsi neměl. Jedu. Hm. Píčo. Nevadí, čiu, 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 čiu. Čiu. Čilujte. Jedu za nama? Jo. Jo. Píča. Bože. My neujedem, vole. Neujedem. Budeme muset, potřebujeme, vole, pomoc. Zastřeli oni? Fakt? Jo. My neujedem, ale ani kokot. No, začalo kropit, že jo. Nepojedu do hudu. Tam utečem. Chápeš? Ty ulici utečem. Střílej po nás. Střílejte po gumách. Jdi někam do ulic. Rád bych. A budete kropit? Vystupuju. A zase. Stoj. Au, ty píčo. Jde na zemi. Dobré. Á, ty kokot. Nekonč 67 minut, spek 1098. Zastav se, stoj ty buzerante. Stoj. Zastav se okamžitě. Pomoc! Zastav se, dělej. Stoj. Konče stát se mnou osoba spoutaná. Dobré, chill, chill, chill. Dobrý. George Floyd incident na do píči. Pěkně, pěkně kolego, pěkně. Rychle naleží do auta, nebudem tady. Kde bydlíte, šofem? Daleko, daleko. Rozumím, někde. Pane. No. Víte, jak se děláte srko? Nevím, nikdy jsem ho nedělal. ne, kolegyně. No, já mám pocit, že to se nějak jako potře, nebo sejme jako nějak z toho oblečení, ne? Jo. Ideálně u zápěstí. Tam většinou je nejvíc na třebrach. Však šéf, jestli natáhnete ruce jenom tady. No problemo. A proč to vůbec utíkal? Protože tam se tam střílelo kolem mě. No. Kolem mě bylo třeba tak 10 lidí, kteří tam přijeli autem a kropili. A na víze policie jste nezastavil potom proč teda... Nebo teda ve finále jo, ale předtím ne. Proč jsem nezastavil? Já jsem třeba neslyšel, že jste něco říkali. Tak to je bída. Byl jste vedle někoho, kdo střílal? Yes, střílal. Jak říkám, vole, já jsem tam stál, procházím se uličkou, kouřil si jointa a z ničeho nic, kolem mě prostě 20 lidí, začalo se kropit a tak jsem bral čáru insta. Okay. Kolem mě se kropil jak blázon. A kolegy, jenom se vezme otisky, ať máme identitu. Paragraf 58 utěk, odstavit. Ale chápete to, že jsem se bál o svůj život? Ale, no ale měl jste na sebe pouta, stejně jste jako utíkal, když mám na sebe, tak to máte utíkat. Prostě ne. Víte, jak by to, poslouchejte, já vám něco řeknu. No. Vemte si, že bydlíte v downtownu,
Jo, přijde tam policejní auto a vy začnete utíkat, vole, bude to vypadat, že spolupracujete, jak to bude vypadat. Když tam budete bydlet. Víte, co to znamená? Nic moc? Hm? Tak asi vidíte důvod, proč jsem utíkal. To jasně, ale tak když jste potom nějak zajištěný, tak prostě... Tak jste viděl, že když tam bylo potom víc policie, tak jsem zastal Insta. To jakoby doufám, že chápete. Chápu, no. Jste celá vyjednavač. Ale tak jako asi to nemusíme hrotit, no. Máme tam to docela dost. Tak, whatever. Jdeme. Nebyste mít všechno. Yes. Tak jo, to můžete hrčet. Díkec. Máte do mě. Majte se. Adios. A dost často, pokud ten World Tier 1, tak to byl sprank, který tam ani něco vím. Motorek, I don't know, kolik už. A nějaký černý auto, černý auto dělo až sem. Ale poslouchejte. A odjelo a pak ještě jedny motorky tady kdesi vzadu. Víte, co je jakoby halus? Že my jsme začali střílet potom Argentů. A to Argento se insta otočilo za náma a střílo na nás. To je totální, kámo, totální, vole, shit, vole. Totálka, vole. To je to stejně, hej, on kdyby neřekl, pičo, pojebány pastelky se vrátili. Yes, yes, yes. Totální trash toto. Je to to, je to hrozný, vole. To je jako... Kdyby to neřekl, tak to mám píči. Jo, já taky. Sup. Zdráma. Co tady děje do píči? Nevím, něco špatného. Nevíš o něčem? Nevím právě, teď jsem vole vstál, kudy se podívat, vole. Jo. Co tu děje? Jasnečka, mám to podobně, taky jsem zrovna vstál. Jdu se podívat, co se děje. Co jsi viděl? Jo. Viděl jsem vole nějaký píčoviny, vole. Tak hele, napravdu, byl jsi tam dole nebo ne? Do piče, vole, jeb na to, jo, byl jsem tam, vole, ser na to, yes. Tak fajn, chlap, fajn. Chilluj, vole. Dobrý, hele, poslouchej, jsou tady všude benga, vole, a myslím si, že, vole, bychom se to měli teď vyjebat, vole. Okej, to je jasný, ale pamatuj si, že tady to teď mohlo skončit jinak, budem si to pamatovat oba dva. Yes, vidím to úplně stejně, vole. Fajn. Dobrý. Budem každý svůj cestou, vole. No už jde pryč, já jdu tam, ty jdeš tam. Yes. Dveři jsou tam, kde jsou. Yes. Adios. Adios.